Luky, co děláš? Ty chceš ovoci nějaký? Luky. Chceš nějaký ovoce? Jo, banán by si dal. Ty chceš banán, Luky, jo? Ty chceš banán? Jsi měl na snídani. Nebo jablíčko, že by? Nebo kiwi, no to má hodně vitamínů. Chceš kiwi? Jo. Není to chlupatý náhodou? Luky. Mandarinku by si dal, jo? No to je taky dobrá mandarinka. No teda, ty jíš tolik ovoce. Je to na zemi. No kam jsi to hodil, Bobby? Ty chceš došáhnout tady na to? No, ať ti to podá, na. No jo. Další kiwi, než to zase zahodíš. Není to dobrý. Nezahoď. Je to všechno na zemi. No. Kde je to druhý kiwi? To je někde pod stolem, viď? Neprosím tebe. Luky, řekni ahoj. Řekni ahoj. Ahoj. Dej mi tu šňůrku. Dej mi šňůrku. Dej mi tu šňůrku. Řekni ahoj.